Ahoj všichni u tohohle videa. Teďka vyrážím do Žitavy. A ještě se stavíme v Polsku. Takže takový srovnávací video, nebo aspoň uvidíte, co třeba tam je novýho nebo není. A natočím asi nějaký trošku zajímavosti nebo nějaký třeba i blbosti. Krásně nám prší. Podíváme se do McDonaldu. Protože bohužel německý McDonald je pořád jiný než český. Takže podíváme se schválně, co tam najdeme za rozdíly. Takže aspoň něco, protože co mám teďka točit, kdybych měl sebou skateboard všechno, tak stejně v tom dešti se jezdit nedá. Takže vymyslím nějaký takovýhle věci. Možná se podíváme, kolik stojí benzín v Polsku a takovýhle věci. Takže jsme tady ve zahrádkem v Polsku. Euro 67 jsem koukal, že tam bylo benzín. Tady je Euro 65, Euro 75, Euro 58. Tak zrovna teda moc levnější než u nás to není. Fakt, že to tady těsně za hranicema, že bych musel asi malinko dál, kde to zase bude třeba o něco levnější. To stálo, to se každý pak spočítejte, bo já to tam pak spočítám. Já jsem si dal i negetky, ale co jsem hlavně, jsem si dal kolu a žádný brčko bláznivý, papírový, ale tady odklopíte tenhle ten, anebo to můžete dát dolů a pijete přes tohle, což je super. Ale co tady hlavně je, Big Tasty, opravdu Big Tasty, a je to ten obrovský hamburger, který kdysi byl u nás taky. Takže fakt velikánský hamburger. Hambáč, který dneska se už v Čechách neprodává, prodává si takový ty malý sprzněniny. Takže asi tak. Já jdu jíst. Dobrou chuť. To byl McDonald's tady v Žitavě. Nějak nemůžu furt pochopit, proč tady je Big Tasty pořád stejně velký, jako byl tenkrát u nás. U nás se to pak zmenšilo. A prodává se vlastně furt ta zmenšená parodie. Viděli jste i to pití, žádný, že se vám tam rozmáčí pomalu nějaký brčko papírový, debilní. Tak tady je prostě papírový sice ten kelímek nahoře, nebo ten to víčko, ale prostě dá se to z toho pít a nikde se vám nic nerozmáčí v tom pití. A myslím si, že pokud se nebudete vozívat, i třeba u takových maličkostí, tak furt se nám bude vesele srát na hlavu, tak jak se to nám to děje pořád a dokola. Já teďka pojedu ne do tomu bejvalýho nebo do Reve, ale pojedu teďka do Aldi, což by měl být vůbec nejlevnější obchod, potravinový obchod, nejlevnější vůbec v Německu. Pokusím se tam vrátit flašky, PET lahve. To vám tam zkusím aspoň natočit, ukázat. Já jsem to možná už v nějakém videu dělal, ale nevím, jestli jsem točil přímo ten automat. Tady asi nebude, tady to nemá cenu, jo, srovnávat nějaký ceny, nebo to, samozřejmě je to tady o něco dražší. Mě v Čechách, když uvidíme teďka v tom Aldi, třeba zrovna nebude, ale ta kvalita prostě, když si tady koupíte třeba kolu, nebo nějaký jiný pití a tak, tak ta kvalita je prostě trošku jiná, no. Takže to je jeden z důvodů, proč já tady radši nakupuju, než v Čechách. Já jsem si tady dokonce jednou koupil televizi. Je fakt, že vydržela přesně 2 roky a bylo po ní. Ale zase byla za takový prachy, že to fakt byla jako legrace, no. Tak, vrátíme tady lahve. Thank you.
No, abyste byli toho, tak tady musí být takováhle značka na ty lahvy, jo. Takže jsem taky viděl, že nějaký chytrý čecháčkové tady házeli normální petky. To je pro ty, co si myslí, že se to vymývá ty lahve, a proto jsou vratný, ne, tam se to rozdrtí. Tady si vezmeme. Tohle nám pak odečtou z nákupu. Tak. Takže to bylo právě pro ty, co si myslí, že se to třeba vymývá, jo. Ne, prostě drtí se to. Jednou provždy drtí se to. Tak, tyhle ty čokolády vypadají krásně. €29. Asi mohl nějakou vzít. Tak, nepočítám ani teďka, kolik co stojí, jako spíš beru jenom na co mám chuť, nebo co by se mi mohlo líbit. U nás tyhle ty jsou nějakých 40, myslím. Tady to je €99. 2 eura, no, tak je to dražší než u nás o něco, no. Ale jak říkám, zase ta kvalita je úplně prostě jiná, no, takže. Asi by to bylo zajímavější v Polsku na nějaký ceny, ale já to tady mám radši, no. Že holky mají rádi to fife, tak já jim tadyhle vemu. Ty mají velký, karamelový. Pak tady mají takovýhle kuličky. No, vlastně. Schválně můžete kouknout i na ceny, no. Tohle ta milka velká je u nás za stovku normálně. Už tady vychází malinko levnějc. Jestli to dobře počítám. Výborný jsou tyhle čokolády s těma velkýma ořechama. Pamatuju, že jsem je kupoval 89 ještě, 89 feniků, je to 89 centů, no. Podražilo to od té doby, co se udělalo euro, ale prostě to je všude, no. Borůvky. Tady mají v chladňáku. U nás se má to vždycky hozený jen tak. I v létě. Což taky o tom něco vypovídá. Tady saláty. Jak říkáme, jo, tohle je nejhorší krám, takže tady nemůžete čekat žádný obrovský výběr nebo to, ale i tak si myslím, že to je hodně slušný. Kuřecí prsa, no,
taky draho. Když to přepočítáte, je to jako u nás, no. Možná dražší. $9.49 kilo. Jo, takže taky 210, 200. No, takže to je u nás tohleto. Ale třeba stejky a toto tady, prostě ta barva a všechno mi to přijde prostě kvalitnější, to maso. A to říkám, to je nejhorší krámy. Všechno od ryb. Losos, takovýhle věci. Kartofel, brambory, nějaký z druhů a 2,49 zhruba. Jo, pak tady je cibule, pardon. Ale kartofel 2,49, no. Je v takovém malém krámku, tady máte prostě různý saláty. Že jít nakupovat na jedenej. Třeba v Čechách vůbec není tenhle fly salát, to se ženete jenom v normě, ale třeba Lidl ho už vůbec neprodává. Tady je za €70. Podívám, dokdy má trvanlivost. 24.10. to je do příštího týdne. No, tak se vám. Tak jenom pro představu, co tady všechno je. Okurkový saláty. Pak tady jsou ty tuňákový saláty. Jak u nás bývaly, jestli víte, v Lidlu ty pomazánky. Nebo ne saláty, pomazánky. Tak taky se to už přestalo tohle prodávat. U nás to není, tady to je. S mozzarellou a s rajčatama. No. Tak to tady je mazec, tohleto, no. Tak to si vezmu, tyhle ty pomazánky, že to vypadá fakt dobře. A takový v tom zmenšeném, jestli pamatujete, jak se to u nás prodávalo. Taky to už v Lidlu není. Tady mají třeba obrovské výběry těch salámů a všeho. To tady je taky úplně a zase musím zdůraznit, je to prostě nejhorší krám, jo, v Německu. Aldi, takže docela smutný, no. Když to pak porovnáte u nás. Ty ceny vidíte zhruba taky. Tak ty salámy já nemusím, takže to ani nekupuju. Určitě mám nějaké sejra, protože to tady mají výborný. Tady tu goudu. To je prostě úplně špička, sice za 3 eura, ale to je úplně luxusní. Hodně jsou dobrý tady ty pomazánky. €59. Na tom jsem já dost žil v tom. V Německu, tady, když jsem tady hrál před 20 lety, 25 lety už skoro. Hodně tyhle sejry, nebo podobný, vidím hodně právě v normě. Jo. Tam se s tím asi setkáte v Čechách, ale to, co dřív prodával Lidl, tak
Entschuldigung. Nein? Okay. Tak. Takový jenom příležitostný nákup. Já jsem nedělal žádný velký, ale za který jsem zaplatil asi 43 euro. To je jedno. Pak přišla jedna ambiciozní, nevím, jestli to vůbec byla prodavačka, jenom tam vykládala zboží a vůbec se jí nelíbilo, že natáčím. Prostě nech se tady hádat, tak jsem si říkal, tak tu kameru hol zbalím. Ale škoda, no, mohl jsem tam ještě nějaké věci natočit. Tak jsem samozřejmě ještě zapomněl lístek od lahví, takže jsem se tam ještě vracel. Euro 75, tak to jsem tady nechtěl nechat. To máme skoro pajdu. Jsme v Polsku. Tak tady jsme minule brali benzín. Takže se tady kouknem, za kolik to tady je. 6,98 euro 55, euro 59. 6,98 tam bylo zlotých a 7,16 zlotých. No, já bych řekl, že podražili od minule. Takže se podíváme, kolik je zlotej. Polský zlotý. 5,44. Šel nahoru. Takže pozor. 6,98. 1,59. 7,16. To nebude už žádná výhoda velká. 7,16 krát, kolik jsem říkal, že je to ten zlotý, 5,44. 38,90, 39 korun. Takže zhruba 38,95, jo. Abyste to viděli. Takže takhle mi to vychází, když bychom to tady koupili, ten benzín ve zlotým. O něco levnější je nafta, ale žádná sláva to už není. Jo? To, co tady hlásili moji kamarádi, 7-8 korun dole, to teda ne. No. Takže žádná sláva. 5,44 je dneska zlotej, takže ještě jednou. 5,44 krát 6,98, ale benzín je 7,16. 7,16, takže takhle to máte. No, žádná sláva, jedeme se podívat i nám ještě. U nás, co jsem viděl v Liberci, je 39,90, takže žádná velká úspora to není. Mimochodem, máme kolikátýho? 12. října. 12. října nám teda vychází tady v Polsku. Není to moc daleko od hranic teda, jo. Zhruba tady ta Sieňavka, tak kdo to tady zná, tak ví. Takže to máme na peníze tímhletím způsobem. Tady býval krásný trh dřív. Teď tady je kulový, koukám, to je úplně, to je žalostný tady ten trh teďka už. Jeden po kuskách, tak to nevím, jak se to moc rozklepe. Tak, zajedeme tadyhle. A pozor, tady to je drahý jako hrom. 7,59, 8,04, 7,27. Takže sami vidíte, že to tady je naopak ještě dražší, jo. Tady to je palba. Tady to je dražší jak u nás. Takže tady soudruzi v Polsku, kam jdeš? Dobrý, no. Tady soudruzi v Polsku teda přitvrdili taky. Tak, euro 53. Euro 53, tamhle máme nějaký kolo, nebo colo, tady píšou. €6,91, €7,03, no takže tam to bylo 7, myslím 13, jo, nebo kolik to bylo, a 6,98, tak tady to je o malinko levnější. Já tady zrovna teda ten benzín vemu, ale je to fakt jenom halířovej rozdíl, jo. Není to žádnej buchu, jaký
že bych si z toho tady musel sednout na zadek a křičet, jak jsem strašně v Polsku ušetřil. 7,03 krát 5,44. 38,20. To není. Sám ten, co mi tady teďka tankoval, tak říkal, že všechno šlo nahoru a že jediná teďka možnost mají v neděli mají výbory, což jsou volby polsky, takže další slovo, výbory mají. V neděli mají výbory a čekají bardzo změny. Takže dobré změny, doufejme, že tady nastanou aspoň takový, jako aspoň třeba zatím na voko na Slovensku, no tak uvidíme, jak to bude, ale jak říká bordel veliký, to bylo dobrý, bordel veliký. Tyhle ty obyčejný lidi, ty s váma tady prostě tohleto souhlasí a jsou za to rádi, že si mají s kým zanotovat v tomhletom, protože ten bordel prostě jak v Čechách, tak tady v Polsku je velký, ale myslím si, že Poláci se postaví na odpor zrovna tak, jako se postavili teďka Slováci a uvidíme, no, co z toho bude, protože ta orientace tím úchylným směrem a vůbec si neberu žádný servítky na tohle, jo, protože to je opravdu úchylný směr, aby vám někdo skoro vyčítal to, že chcete mír a že chcete, aby si prostě sedli válčící strany ke stolu. To teďka dokázal říct ten náš hlavou nahoře šedivej. Jenom kolem Izraele a toho Hamasu, no tak jako kde to jsme. A Ukrajinu by furt třískal do toho, do války a Rusko. No to prostě je neuvěřitelný. No nic, tohle to tady teďka nebudu radši rozebírat. Takže říkám, pokud nějaká změna, tak doufejme, jak říkám, ne už tímhletím úchylným směrem, ale že snad normálním zase směrem, to znamená odvrátit se zase zpátky pryč od ty Ameriky a trošku si být taky na svým a trošku, ne trošku, ale pořádně začít hájit svoje zájmy a ne furt zájmy Ameriky a těch úchylů, který nám tady podsouvají 72 pohlaví a já nevím co všechno a divné to, že bude úplně normální tam, vždy jaký úchyl bude znásilňovat děti a všechno to, abyste se za chvíli báli poslat dítě i na tábor, jo, to prostě to je šílený prostě tohle, co se děje. 5.44 víme, ten kurz dnešní, nevím, třeba mě někdo opravíte, třeba jste někde našel nějaký jiný, já jsem to našel rychle na Google. Se podívat. Ještě se schválně podívám, kolik je to euro dneska. Euro máme 24,65, takže teď to je úplně... Tak, to je bedronka. Což je asi nejpopulárnější obchod pro všechny český zákazníky. Tady je těch aut českých hodně. Řízky, 13 zlotých, takže krát zhruba 5. Majonéza za 5,99. Cena 99 milka.
Máme mlíko. 1,5. Tak to je zhruba stejně jako u nás. To nemají žádný akci. Prosecco. Akorát si to nechávání nestačí. Zjede, jestli za pár let se tomu nebudeme smát, že jsme byli tak hloupí, že jsme si nechali jakhle srát na hlavu v Čechách a musíme jezdit do Polska za levnějším, anebo to bude ještě horší, snad ne, no. V Polsku mají teďka volby v neděli, tak uvidíme, co bude. Doufejme, že se to rozhejbe všechno, no. Já si teďka mluvím s člověkem, který byl ve sklářské porobě, který říkal, že mu to měsíčně ušetří 9 000. To už je slušný, no. Já jsem na cestě zpátky, vidíte, že je nádherný počasí. A pokud se někomu tohle video líbilo, někdy zase čau a nashledanou.